Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou hosté ze Slovenska, Ondrej Kandráč a ostatní, prosím. Dobrý večer. Pěkný večer, dobrý večer. Já vás pozdravím. Ondrej Kandráč. Já jsem si dovolil aj taký malý pozdrav z východného Slovenska, keďže kvety by v aute nevydržali tu ďalekú cestu. Ano. Tak jsem to zmotnil v tomto destile. Ne, to jste hodnej. Jo, to je Kandráčovice dokonce, no. Jo. Vy už děláte i chlast. Ak byste mali aj poháriky, tak ne, ale já jsem... No, poháriky tady máme, ale já nemůžu pít, víte. Vy můžete, protože... vy neřídíte? No, ne. Máme šoféra. Já řídím. Ale já jsem počul taký fórik, že policajti zastavia vodiča, takého staršího pána na východnom Slovensku. Dobre, vám mu, můžete fúkať? Nemůžem. Prečo? Mám astmu. A vůbec můžete šoférovat? Nemůžem. Prečo? Som pijaný. No, ale... Tak já nalejvám. No, já jsem se aj zamyslel celkem. Ne, ale tak vaším jménem teda, tady vám nabízím Kandráčovici. Děkujem pekne. To je... miminko, nevím, jestli to teda... Aby jsme ho tím nevypálili jako úplně. No. A já si s váma přitisknu jenom formálně. No,
A vy máte tady, tak. Děkujeme pěkně. Já si s váma jenom tak přiťuknu, protože já kdybych se napil, tak já bych byl ráno na titulu, víte? Tak na zdraví. No. Ale musím vám říct, my jsme se už totiž s panem Kandráčem potkali na nějakých akcích na Slovensku. A dneska jsem zase na to koukal, mě to trošku dráždí, jak tam hrajete na ty housle. Zpíváte, ještě si podupáváte. Jako děláte toho hodně a do toho housle jsou jeden z nejhnusnějších nástrojů v tom, že když je třeba vezmu já, tak jsou úplně jako na vyhození. Pardon, mohl bych je přinést, ty housle? Samozřejmě. Jo? Ne, mě dráždějí vody jak živa a ve vašich rukou dvakrát. Já jsem to teď pozoroval, jak vy děláte, jako že to tak nic není, že si tak hrajete, jako já když se sprchuju nebo tak. A já, ať s tím dělám, co s tím dělám, tak to jako nehraje. Ale jenom kdybyste byl tak hodnej, takhle zblízka bych se chtěl podívat. Takový ty, tyhle ty, víte co, takový ty rychlý, ty, da, víte no, co? Jasné, jasné. Kdybyste mi to mohl ukázat zblízka. Nevím, či se mi to marí, ale nejste aj vy huslista. Takhle, spíš jako o tom uvažu. Nech se páči. Já nechci hrát, já jenom chci vyzkoušet, co na sebe dopadá, jako... Já nechci hrát, já si to jenom zkouším. Dobré, dobré. Kdybych chtěl hrát, tak bych to musel zkoušet a... Já si chci jenom něco pro sebe soukromně zjistit. Nebylo to zlé, na prvýkrát, to držaně. Co Čech, to muzikant. Jede slovenský posměváček. Ty. Já si něco zkouším, mě to zajímá úplně kvůli něčemu jiným. Zdá se, že jsou v pořádku. To mě dojalo skoro. No ne, řekněte mi, co to je za prasečinu, no, že já to vezmu a nic. Ono se aj vraví, že keď Taliani skonstruovali husle, tak mysleli na ženu a někdy se sám seba pýtam, že na čo mysleli Rusi, keď vymysleli balalajku. No ale, tak vy máte ohromný úspěch na Slovensku, vy dokonce vy máte pořad takový, že jo tam? Ano, ano. My jsme vlastně kolegové. Priaznenej televízii Joj. Beží už 2 roky velmi úspěšná relácia Všetko, čo mám rád. Všetko, čo mám spolu rád. Spolu so Števom Skrúcaným a s chalami to celé pripravujeme, kreujeme a no, je to velký úspěch, velký hit. Je? A tam taky měl velký úspěch ten pořad, jak se to jmenuje? Ten v sobotu nebo v neděli večer to jde. Slovensko je naše, nebo jak je to? No, Zem zpěvá, alebo Zem zpěvá. Ale milujem Slovensko ještě. A milujem Slovensko. Ale tak to už je na jiné televizi. Dobře, ale to mělo ohromný úspěch taky. Takisto, ano. A to jsou vlastně pořady, kde se oslavuje folklor slovenský, ne? Tak ano, potom máte na mysli program Zem zpěvá. No. Celkovo momentálně je taká folklor mimoriadná... Folklor je na Slovensku teďko. Rajná doba na to, čo robíme, no. Už došlo aj na nás, netalentovaných. Ne, ale že se to stalo takovým společenským hitem teďko, osvěžení slovenského folkloru. Je to taký obrovský fenomén, naozaj. Vraciame se k všetkému tradičnému, nielen teda v hudbe, ale aj v oblečení. No. Zrazu trendy, tie výšivky, všelijaké folklorné. No a vy máte plno pesničky, koncertů, koncerty, taky, že jsem koukal, že jo? A lidi na to chodí opravdu rádi. My jsme teraz mali počas leta 2 měsíců, júl, august, 18 velkých koncertů, no, v rámci Mega Open Air Amfiteátre jsme robili po celém Slovensku a přišlo vyše 60 tisíc lidí, takže to je naozaj velká úcta voči každému jednému divákovi, samozřejmě. No ne, musíte s tom mít krásný pocit, ne? Mám, tak je to také splnění velkého sna. A jak jste se k tomu dostal? Nechcel jsem hrát na husliach, já jsem chcel být klavírista. No.
Ale ja som z hudobnej rodiny a môj otec bol akordeonista, učiteľ a mamka je dodnes fantastická speváčka, spolu s nami spieva. A boli ma teda prihlásiť proti mojej vôli na ľudovej škole umenia v tej dobe. A keď sme sa vracali, zastavili sme sa u jedného známeho etnografa na východnom Slovensku, volal sa Jan Lazorík. A vtedy som chcel hrať na klavíri. Tak sa pýtal ten Jan Lazorík, že na čo sme boli na tej ľudovej škole umenia. A otec povedal, že boli sme syna prihlásiť na klavír. A on povedal, že to nie je dobrý nápad, pretože klavír je mimoriadne ťažký nástroj na svadby, na zábavy a na podobné záležitosti. Tak choď ho prepísať na husle. Tak sme sa s plačom vracali naspäť na tú ľudovú školu umenia. Tak sa začala moja cesta a púť husle. No vidíte, ja začínal na piano a tá profesorka pak zavolala mamince, že to nepůjde. A mě nevadilo, že piano je těžký a že není u ohně. Naopak, já jsem si říkal, budu hrát jenom po salonech. A oni se pak domluvili, že bude lepší, když jako toho nechám. No. Ale je to nespravedlivý. Ale druhá pravda je, vy jste z muzikantské rodiny. U nás doma si otec maximálně pískal. My jsme nehudební, jako teda kromě tadyhle, to se vyšetřuje, jak je to možné. No a teďko vystupujete taky v Česku, nebo chystáte něco v Česku? Tak chystáme koncerty aj v Čechách, nějaké jsme už teda absolvovali, ano. Skôr na Morave, ale konkrétně 22. októbra, Žína. Ano. 2019. My október vůbec nevíme, co to je. To mám to hrozí, chaos, že ten člověk nikdy nepřijde už. No. Máme koncert v Lucerna Music Bare, jo. Okrem chalanou Kandráčovcov. Tejto našej kapely. Promiňte, kolik vás je Kandráčovcov? No tak piatí muzikanti sme v tej stabilnej zostave, ale konkrétne tento koncert, ktorý budeme mať to 22.10., tak tam budeme mať aj dýchovú sekciu, gitaristu, klávesáka, čo také veľkolepejšie. Ja viem, že my máte niekdy takový leto. No. Ja som slyšel, už som si spomínal, posledne ste spíval tú písničku Sokoly. Áno. A keď sme boli teda spolu v tom jednom spoločnom programe na východnom Slovensku, tak váš kolega Václav povedal, dámy a pánové, tohle je Ondro Kandráč a jeho hit sa jmenuje, tak sa nahol, asi nevedel názov, tak mu vravím, že Sokoly. On vraví, cokoliv. No. No. A proto já ho miluju právě. No, byl to bizar. I tam, kde to nevypadá, on to zničí. Ale ja vám chcem povedať, že som rád, že som tu, pretože raz som čítal takú vetu, že snom každého jedného východniara, je istý čas žiť v Bratislave, aby raz mohol skončiť vo východniarskom nebi, a to v Prahe. Plnia sa mi sny. A vy pocházíte odkaď přesně? Ja som rodákom z dedinky Krásna Lúka, to je Sabinovský okres smerom k Pieninám, k Starej Ľuboni. Promiňte, ja som si to všim, že na Slovensku sa to vždycky probírá, odkud kto je. Áno. Veľmi pečlivie, tak ja to dělám taky se Slovákama vždycky. Říkám, a vy ste odkud, preto sa takhle ptá. Žijem v Košiciach. A pardon, vždycky, ať ten človek řekne cokoliv, tak buď se otočí a řekne východňár, anebo naopak řekne blava. No, tak ale promiňte. Povestný tým, tí východňári, že nám hovoria zvyšné regióny, že šálený východňar, šialený východňar. Sme takí emočnejší, s prízvukom na predposlednú slabíku, také talianské, u nás to všetko je. Keď sa človek prechádza po Prešove, Sabinove. Inak všimnite si Prešov, Sabinov, že my sme boli nadčasoví už aj v názvoch. Áno, áno. A vieme robiť, keď treba, aj keď hovorí sa, že prečo nie je na východnom Slovensku robota, lebo je všetko urobené. Ale vy jste říkal, odkud pocházíte, já jsem vás přerušil, z malý dědiny? Malá dědinka, Krásna Lúka, no. A kde to je, poblíž čeho? Sabinov. Sabinov, aha, tam byl vojenský kriminál, ne? No, přesně. Ten mě slibovali. mohli jsme bývat kusok od seba. Takže odtěl, no. Pouštíte si hudbu, když píšete? Já mám ráda ticho. Tak je ticho? Mm-hmm. A jinak na něco hrajete? Ne. Ne. Asi by to nedopadlo dobře. Ale já rozmýšlám, že keď budeme mať viac tých koncertov v Čechách, pretože chystáme sa trošku koncertovať aj v Čechách, tak môžem vám dohodiť nejaké hodiny, husly, keby ste chceli. Ďakujem, ďakujem. Ja som jednou hral, že hrajú na violu. Mm. A tam som sa seznámil s Ivankou. No. Ona sa tomu tak smála, až jí tekli slzy. Ondrej Kandráč! A
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Arka, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.